Ahoj, tady Korejmach, mám pro vás pokračování minulého vlogu. Vlogu o knize Let z roku 2006, knize Stínu od Sylvie Ravenwolf. Řeknu vám ještě pár poznámek k tomu, k čemu jsem měla výhrady v této knize, a pak ještě něco dalšího. Tak, na straně 293 je popsáno, že magický prášek zasvětíte paní Marie. Tak, samozřejmě ho můžete zasvětit i jakékoliv bohyni, bohyni matce, a podobně. Strana 311. U pentagramu je popisován nějaký šalamounův prsten s pentagramem a židovským symbolem, respektive s pentagramem jako židovským symbolem. Tak jsem přesvědčená, že tady jde o úplnou mýlku a že na šalamounově prstenu a v židovské mystice se používá hexagram, židovská hvězda. Strana 312. Je zde popisováno, že pentagram by neměl být vidět, pokud ho nosíte třeba na krku. Já jsem přesvědčená, že v dnešní době už to není vůbec žádný problém. 327. Je zde popsáno, že runy lze malovat na kůži a že to dělali Egypťané. Tak Egypťané určitě si nemalovali runy na kůži v nějaké staré době. 402. Zde je popsaný rituál a je tam napsáno, že máte pracovat s grilem a uhlím, tak určitě můžete samozřejmě použít oheň a dřevo. A nakonec strom síly, který je na konci této knihy a vypadá takto. Je podle mě chybný. Já jsem si ho obkreslila do své knihy stínu. A pak jsem se rozhodla, že bych o něm mohla udělat díl. Vzhledem k tomu, že budu pracovat s díly o pentagramech. Tak když je tady pentagram, že s tím zapracuji. Ale když jsem chtěla popisovat tenhle strom čarodějnické síly, tak mi došlo, že sice sabaty běží jedním směrem na tomto obrázku, ale luna je vlastně trochu mimo. Že lunární fáze jsou na něm špatně zadané. Takže jsem musela úplně přepracovat tento strom, obzvlášť co se týče lunárního cyklu. Takže tam vám pravděpodobně v nějakém sdílu, nevím za jak dlouho, ale ukážu, jak by ten strom měl vypadat podle mě. Takže tenhle ten strom vypadá úžasně, ale když jsem v něm hledala smysl, tak mi přišlo, že je tam chyba. Takže to by byly chybky, které jsou z mého pohledu v knize Stínu od Sylvie Ravenwolf a které nemusíte přejímat tím, že jsem vám o nich řekla. Takže si naopak můžete z této knihy vzít spoustu pozitivních věcí. Můžu říct, že v téhle knize je opravdu obrovské množství informací ze všech možných směrů. Je tady i o tarotu určitá část, určité úryvky o jednotlivých kartách. Je tady kompletní výstavba kruhu, informace o bozích, stručné, i když ten nordický panteon není úplně přesný. Informace o tom, jaké máte používat pomůcky. A informace o tom, jak v podstatě fungovat v životě. V té páté části, tak právě máte různé rady, jak v životě existovat, obzvlášť pokud jste ještě náctiletí. Je tam spoustu odstavců, třeba i o prevenci sexuálních chorob, o sebevraždách nebo o myšlenkách na sebevraždu, o různých těžkých obdobích, o obdobích, kdy je někdo z vašich blízkých nebo vy sami na vojně, když hrozí válka a podobné věci. I takové jakoby lidské aspekty, které nesouvisí úplně přímo s čarodějnictvím primárně, ale můžou se dotknout toho člověka na jeho cestě, tak jsou tady částečně rozebrané a jsou tady takové jakoby uklidňující věci, které mohou člověku pomoct. Jsou tady samozřejmě kouzla do školy, do zaměstnání, na lásku, na přátelství a podobně. Taky se tady dozvíte spoustu věcí o auře, astrálním cestování a dalších věcech. Takže tahle kniha, když jsem teďko tak zběžně řekla, co všechno jsem si vzpomněla, že ji najdete, byliny, sny a vize, věštění, vše možná, zaklínadla, věštění z koule je tady také, paranormální jevy, reiki,
spousta čarodějnic má reiki, ale moc se o tom nemluví, takže tady máte o tom také nějaké informace. Astrologie, velmi detailně rozebraná astrologie je zde. Rituály a všechny jejich pomůcky, nebo všechny pomůcky k rituálům a všechny různé typy rituálů. Skupinová mysl a koven a další věci. Tohle všechno najdete v téhle knize. Už jsem říkala kdysi dávno, když jsem mluvila o knihách, že v téhle knize pravděpodobně nenajdete uspokojení, pokud budete hledat něco o kabale. To vyloženě není směr, který by se do této knihy nějak dostal, nebo by se v ní nějak obsunul, nějak se dotknul autorky. Takže i z toho se dá usuzovat, že asi není tradičně zasvěcená. Tak a ještě jsem vám chtěla říct jenom tak zběžně, že pokud umíte anglicky, tak lze na internetu stáhnout knížku A Witch Like Me, čarodějnice jako já, a v ní se můžete dočíst právě i o Sylvie Ravenwolf. Můžete se v ní dočíst, jedná se o rozhovory, o tom v podstatě, jaký prožili dětství ti lidé, jak vlastně žijí teďko, jak se dostali k čarodějnictví, jak to pojímají a podobně. A můžete se v ní dočíst také o Patricia Telesco, která napsala Magii svící, kterou jsem vám představovala v jednom z minulých dílů o knihách let, anebo o Raymondu Bucklandovi, který taktéž měl knihu v jednom z nich minulých dílů o knihách let. Takže kniha A Witch Like Me, čarodějnice jako já. Teď si nespomenu přesně na autora, bohužel. Takže to by byla druhá část o knize stínů, o Sylvie Ravenwolf, jelikož jsem se rozhodla, že vám nebudu psát ty zbylé věci do poznámky pod video, ale že vám je raději řeknu a doplním ještě další informace. A budu se těšit příště.